Já vám děkuju za přivítání. Bohužel mám teď daleko větší potlesky na začátku než po vystoupení. Vám přeji příjemný poslední předmájový večer. Baret Československé televize tady navodil takovou atmosféru, takovou vonavou atmosféru, která nám dává vzpomenout na staroslavné majálesy, které se v Praze, vlastně to byly takové studentské slavnosti, bychom řekli, pořádali na Žofíně, dřívějším Barvířském, dnes Slovanském ostrově. Byly to velice krásné podniky a u jejich zrodu nebo při jejich organizací se velice snažili naši čeští básníci a buditelé. Za všechny budu jmenovat Josefa Kajetána Tyla, Karla Havlíčka Borovského, Božinu Němcovou, Jana Nerudu. No a tím, že tam byli básníci, tak kromě tance, hudby a zpěvu se z různých pódií a zákoutí ozývaly verše a různé deklamovánky. A jak den potom začal ubývat, tak se deklamovánky měnily v milostné vzdechy. My jsme se bohužel narodili trochu později. A proto říkali Žofínu nebo tomu Barvířskému ostrovu ostrov mládí, ostrov lásky, ostrov milostných dobrodružství. No bývali to veselá odpoledne, na všech pódiích to znělo, kapely vojenské všude hráli a právě na tom Žofíně mezi mnoha studenty, kteří poslouchali různá hudební díla, pochody, byl taky velice stydlivý student, který se jmenoval Bedřich Smetana. A jestli se nechal inspirovat vzpomínkou nebo čím, napsal ve Dvou vdovách velice krásnou píseň o máji. A vy si teď posledně jste v podání člena Národního divadla Miroslava Knapa. Blíží se mistrovství světa v Kopané
A tak se nezlobte, že jsem místo Miroslav Kop řekl Miroslav Knap. Možná tady ještě budu jmenovat Nehodu, Panenku a několik našich reprezentantů. To se mě stává změny, protože já jsem tady místa a já jsem v ostravské televizi uváděl program, kde doprovázel Věru Špinarovou orchestr Ivo Pavlíka a já jsem řekl pivo Avlíka. Takže všichni mysleli, že bude legrace, já jsem se zhroutil nervově. No, já jsem takový vlastně organizátor dnešního večera, ale protože nejsem ani pásník, nejsem ani buditel a nepíše se taky rok 1800 a něco, ale 1982, tak já jsem si dovolil takové malé úpravy v tom programu. Zaprvé nebudou tady znít po celý večer břeskné vojenské kutálky, ale orchestr Československé televize. S dirigentem Mirko Krepsem, to jsem řekl správně teď. A protože májové slavnosti už dneska nejsou, nebo majále si výsadou studentů, ale mladých lidí, anebo lidí, kteří se ještě mladými cítí, pozvali jsme sem zaměstnance obchodního domu Máj v Praze, kde je převážně mladé zaměstnanectvo a oslavíme tedy máje dva, nebo oslavíme, nebo budeme mít večer, nebo setkání s dvěma máji, s tím skutečným a s tím osazenstvem obchodního domu. Potom jsem si dovolil ještě udělat takovou malinkou změnu. Tady jsme si udělali takové zařízení. Zapomnělo se právě na ty básníky, že ti básníci bývali vždycky při těch organizátorských pracích a i potom v programu. Tak jsme sem pozvali tři naše přední básníky. Jiřinku Fikejzovou, Václava Honce. A Josefa Hanzlíka. Já vás poprosím. Tady máte každý svůj stůl, svůj mikrofon. Dobrý večer. Dobrý večer. Psací potřeby a já bych vám měl takovou malou prosbu. Prosím, posaďte se. Kdybyste v průběhu večera napsali nějakou krátkou báseň na máj, lásku, nebo májový průvod, co vás prostě napadne a my v průběhu večera ty vaše věci zveřejníme tím, že sami budete recitovat. Takže tomu se říká sám sobě hrobařem. No, rozuměli jste mě? Ano. Tak prosím, mě začněte a k tomu si posledněte dvojzpěvy z klasických operet. Děkujeme. Prosím. Že uslyším, že už máš štěstí.
na něj lze vzpomínat. Setání den, než přejde nám. Jediný květ, ten pravý, omamnou. Tak jak jste daleko? Ne, ještě prosím. No, není to valné, není to valné. To už jsi tady. No, pro plný sál inspirace, tady muži kolem vás poletují. To já jsem jako chlapec už jsem se nešťastně zamiloval. No ne, já šťastně, ale ona o tom nevěděla. A napsal jsem jediný verše svého života ve stodole ingoustovou tuškou. Neustále jsem ji žavil, já vypadal jak podborůvek. A napsal jsem, až to byla láska zhrzená, ty hezký holky jako ptáci jsou, přilétnou jarem, létem odlétnou a srdce moje pláče naříká, proč nikdo nemiluje menšíka. No a tady... Publikoval jsi to? Nepublikoval jsem to, pak se neuměl psát ještě. Ale ty renomovaný básník tady bych za tu dobu napsal už aspoň část sbírky, aspoň obsah. No, ono to není tak jednoduché, no, tak pár slov jsem napsal, no to víš, jako tobě to dá líp, no, protože... No dobře, a tady máš možnost. Já bych taky, kdybych hrál třeba roli, tak taky by mi to šlo možná dobře. To jde pěkně někdy, no. Někdy to jde velmi pěkně a rychle. Ale já se osobně domnívám, že tě tady čeká právě to, že budeš sám recitovat svoje verše, takže nebude pochyb, komu to patří. Víš, že tě to může inspirovat, nebo ne? Já dovolil bych ti zarecitoval, já nevím už tu celou básničku, ale aspoň takovou tu podstatnou, to jádro její, jsou to tvoje verše o lásce. Není už čas na žádné handle, jaro je tady a zvedá nám mandle. Si to si napsal, víš? No. To jsme byli mladší ještě. To jsme byli mladší, no. A ty už toho máš dost tam napsanýho. No, kde je proškrtaný všechno. To nevadí, no. Něco nám z toho přečti. Můžeš? No tak já to zkusím. Jarní. Město burácí jak těžký přívěz jarní hlínou. Plavovlásku vleču tlapou medvědí. Je v ní tisíc filmů. Je to krásné nové kino. Jsme soukromí výrobci sněženkových zpovědí. Krásné. Že je třeba takhle málo, to by člověk nečekal. Nejhezčí jsou její fialkové dotyky. Oba jsme se plavili už hodně po řekách, ale teď jsme odhodili všechny staré návyky. Tohle jaro buráci jak funglnový trailer. Štěstí, že teď u silnice netrčím jen sám. Pod bělostnou třešeň musím ještě zajet. Pak jak skřivan v blankitu, těch vlasech usínám. No. Za lásky plnou básně, lásky plná odměna, hudba a zpěv. Potom přijdu za váma zase. Se každá dívka strojí, jak nejlíp zná. Kdy se bání, kluci shání, jak se co má. Ty nám světem hlavu splete, šeří kupá. Tahle píseň záší tíseň každému z nás. Zní lásko, máj zní lásko. Máj zní lásko,
se milí s milou vodí, chtějí se brát. Zelená se první tráva, rozkvétá sad. Výběr květů náhle je tu, kdo má co rád. O měsíci, o blíženci dáme si zdát. Zní láskou, máj zní láskou. Já vás sleduju. Kromě básníků jsme si pozvali do programu taky pár hostů, pro které máj něco v životě znamenal. No, pro každého z nás něco v životě znamenal máj. Ale prostě v nich nechal trvalou vzpomínku. Protože máj není jenom nejsou jenom procházky po parcích, milostné vzdychání, ale například taky velice chlapské zápolení. Od roku 1948 se jede v máji největší etapový silniční cyklistický závod, závod Míru. A já jsem si sem pozval jednoho z jeho vítězů, Jana Smolíka. Janíčku, pojď. Vítám tě. Já nevím, jak vy říkáte třeba hercům doma, no říká se Bohdalka, Menšík a tohle. My říkali vždycky Smolíčku, Pacholíčku na tu obrazovku, vydrž, vydrž to, chlapče. Víš, já jsem rád, že tě tady mám a dám ti na takovou otázku. U nás cyklistika začala velice brzo, kdy myslíš asi? No v minulém století samozřejmě, asi? Já ti řeknu, já vím o jednom básníkovi, to je zajímavé, že ti básníci jsou namontovaný ve všem. Že už roku 1817 jezdil na takovém tom bicyklu, co měl to veliký kolo a to malý kolo, aby se to nepletlo, který je přední, který je zadní, a napsal Slávy dceru. Tak snad se nespletl, řekl Jan Kolár. Jan Kolár, ano, já teď, protože já jsem z Moravy a tím pádem já slovenský dost dobře neumím, protože to je blízká řeč. Znamená Kolár cyklista? Nevíš? Nevím. Nevíš, no. Čemu se smějete tam? No. Proč vám to říkám? Protože já jsem měl takový pocit, to je tak blízká řeč slovanská, že ji umím. A my jsme se Sovákem hráli ve filmu Archimedou zákon ohrál ředitele podniku. Já jsem hrál takovýho prostě informátora, úředníka, donašeče. A my jsme jeli první záběr prostě, protože bratislavští herci měli zkoušky v divadle a já jsem měl říct za to, že on řekne, že na mě nezabudně za ty informace, tak jsem měl říct, děkujem pěkně, sudruh raditel. A on na to má říct, prosím. To bylo velmi jednoduché, mi to pořád říkali brilantně a pak začala prostě klapka, kamera a to je velice sugestivní a mi to najednou přišlo málo slovensky, tak jsem řekl, děkujem pěkně, sudruh raditel, já. Teď co vám myslí, že si chci na Slovensku šplhnout, tak povídá presiam. Od té doby máme zakázáno na Slovensku mluvit slovensky. No. Ale tobě chci položit otázku. Kdy jsi poprvé dostal kolo jako ten objekt, teda to nářadí cvičební? Kolo jako nářadí jsem dostal tak asi v 6 letech. V 6 letech. A kdy poprvé začal jezdit už jako cílevědomě, trénovat a... Tak v 15. to jsem dostal závodní kolo a v 15. jsem začal závodit v Hradci Králové. V Hradci Králové. A šlo to dohromady s děvčatama? Tak moc ne. Moc ne, viď? No. Spíš,
Víc to kolo než děvčata. No, no tak to kolo je taky upřímnější takový. Jak... A kdy, když už mluvím o tom závodu míru, kdy je sportovci v tak vypjatým závodě, nebo kdy začne tušit, že má na to, aby ten závod vyhrál? Ví to vůbec už nějak předem? Tak neví to v podstatě nikdy, ale když má velký časový náskok, tak to může tušit. Já jsem to začal tušit po časovce, která vedla z Erfurtu do Oberhofu. Tam jsem získal dost velký náskok, skoro 4 minuty na druhého a 10 minut jsem měl v celkovém pořadí, takže by to už opravdu musela být smůla, kdybych ten závod ten rok nevyhrál. No já ještě dodatečně ti gratuluju k tomu, protože to jsou takový drobný, no je to zajímavý, ale to jsou takový drobný radosti, když se díváme prostě a někdo vyhraje něco, tak máme z toho takovou prostě nepředstíranou radost, když třeba naši fotbalisti byli mistry Evropy, nebo když ty zvíral veselý předtím Růžička a tak dále. Člověk prostě cítí takovou sounáležitost, jako by taky trošičku pomáhal šlapat u toho. A teď ti dám takovou poslední otázku, Honzíku. Kdyby jsi si měl teď vybrat jít rozkvetlou třešňovou alí, samozřejmě ne sám, a nemám na mysli sebe, že bych s tebou šel já, a nebo šlapat znovu ty tisíce kilometrů po středoevropských silnicích. Co bys jsi vybral? No, tak já myslím, v těch 20 bych to jel znova a teď bych radši tou třešňovou alej. Třešňovou alej. Děkuju pěkně. Děkuju. Prosím. Dawn.
krám a já rád ho mám. A já rád ho mám. Pár zas a zas a rána ty samý, kdy jen se sebou si povídáš, po teda štěstí na smůlu máš. Co kdyby ses už koukal zvednout a nějakou se rozhod zít a spokojil se jenom s jednou, to teprve by ses mohl mít. Líp se to přece táhne ve dvou, vždyť to smutný zvol dávno znáš. Teď štěstí na smůlu kufr a boty, pak postel a skříň, no nic moc a pár sponek potý, co tady byla jednu noc a rána ty samý, co je sám asi prozýváš, to teda štěstí na smůlu máš. Co kdyby ses už koukal zvednout a nějakou se rozhod vzít a spokojil se jenom s jednou, to teprve by ses mohl mít. Líp se to přece táhne ve dvou, vždyť to smutný zvol dávno znáš. Teď štěstí na smůlu máš. Přicházím jako revizor, promiňte. Tenhle ten, kdo jste hotov už se sonetem jarním? No, Vladimíre, podívej se sám. Já myslím, že to Vladimíre. Ty děláš koule papírový, no tak to je taky pěkná zábava. Škrta, ano. Ano, ano. No tak já nevím, snad jedině už tady Jiřínka. Ano. Jiřínko, a tentokrát si dejte záležet, protože tenhle ten sonet věnujeme právě Máji, ale tomuto Máji, jak bych to řekl, skutečnému, ano. Jako obchodnímu domu, myslím. Neskutečnému. Tak. Nevíte náhodou, kde najdu básníka? Má srdce průzračné a černý širák nosí. Vladimíre, já vím, jak se na mě díváte teď i vy dva. To je totiž text, který jsem napsala asi před 20 lety. Romantická, já jsem Šelek. Romantická písnička taková. Máš tady dva básnici a tady zase ten s tou bílou duší. No právě, a teď tady sedím v jejich blízkosti a úplně jsem selhala jako textařka, protože co mi zbylo než próza? Smím? No jistě naopak, to je teď moderní. Jsou tak moderní básníci, že se nepozná, jestli to je proza nebo báseň. Já znám jednoho básníka, ten se vůbec nepozná nikdy. Takže, jestli dovolíte, je jaro. Už zas. Zatímco láska je věčná. I když muži zapomínají to, co by si měli pamatovat, a ženy si pamatují to, co by měli zapomenout,
Láska je věčná. A to je dobře. To je krásné. Já si musím tohleto zopakovat, protože mám pocit, že tam nehrajeme dost kladnou roli v tom. Ale ano. Mužský, že muži zapomínají na to, co by si měli pamatovat, a ženy si pamatují to, na co by měli zapomenout. To je velice krásný a skutečně tam nehrajeme kladnou roli. No tak takhle pokračujte, děkuju moc. Zatím vám zaspíváme zase a zahrajeme. Pepičku píš rychleji a srozumitelně, ano? Děkuji. Vyšli večer, vyšel z lesa na cestičku. Uviděl tam žitné poli korotvičku. Nebyla to korotvička, byla to má z nejmilejší andulička. Nebyla to korotvička, byla to má z nejmilejší andulička. A teď všichni, vy myslivci, vy jste tuze velcí páni. Vy myslivci, vy jste tuze velcí páni. Jaké je to s myslivečkem milování? Jaké je to s myslivečkem milování? V noci chodí. V noci chodí. Na čekanou. Na čekanou. Místo, aby miloval se. Místo, aby miloval. Hezkou panou. Ještě jednou. Ještě jednou. Na čekanou. Na sekanou. Místo, aby miloval se. Místo, aby miloval se. To je ono. To je ono. Já mám lásku tajnou, je to láska veliká, chodím s pěknou hajnou do tichého lesíka. Tu naši velkou lásku hlídá nám.
Já mám lásku tajnou, ta má oči zelené, mám rád tu svou hajnou, mám srdíčko střelené. Zase velkopopovické Kozlovce jsme klesli velice prudce do lesa mezi myslivce, do přírody. My čím víc pokračuje civilizace, budeme muset častěji a častěji navštěvovat přírodu. Jenomže malinko se něco změnilo. Dřív člověk říkal, potřebuji k svému životu přírodu. A dneska už příroda ke svému životu potřebuje nás taky. Já jsem si jako dalšího hosta pozval člověka velice muzického, ale velikého milovníka a znalce přírody. Člověka, jehož tatínek celý svůj život zasvětil poznávání přírody a dělal takové, bych řekl, krásné obrazy ze skutečných kvítků, trav. Prostě lisoval je do herbářů a vznikaly tak nádherné, nečekané obrazy. Tím mým hostem je hudební skladatel a spisovatel Ilja Hurník. A já jsem požádal, aby sebou vzal aspoň malinkou ukázku, malinkou částečku toho tatínkova herbáře, protože on má kolik kusů? No to bude pár tisíc a tady jenom pár náhodně vybraných. A podívejte se, jestli ty kytičky, ačkoliv vlastně mrtvé, jestli nenabyly v tom herbáři nový život, teď už výtvarný, obrazový. Otec měl ohromný cit pro to, kdy tu kytičku utrhnout, jak ji uložit do lisu, pod jakým tlakem, zda ji začít lisovat při rozkvětu nebo už po něm, aby ta květina zachovala si svůj vzhled a na mnoha léta i svoji neporušenou barvu. To jsou vlastně docela obyčejné kytky, jaké vydáme všude možně a přesto teprv jakoby v herbáři člověk objevil jejich krásu. My takhle podobně na Moravě lisujeme víno. Ano. Ale... Tatínek se dožil 90 let a to se ví ke stáru, už sem tam mu vypadlo nějaké to odborné jméno květiny, ale podržel si latinská jména. Takže například se stalo, že mi řekne, prosím tě, vykoupej mi tady tu Taraxacum officinale. A já říkám, pampelišku, dědečku, pampelišku. Tak no a protože příroda nejsou jenom květiny, ale i tvorové živí. Jaký máte vztah k broukům, ke hmyzu, k ptactvu? No, jako... Především k ptactvu, protože to jsou naši vlastně partneři. Já bych ovšem na prvním místě musel jmenovat Slavíka, protože ten nejčastěji bývá spodoben v hudbě. Ale mám takové podezření, že ti skladatelé zas tak moc těch Slavíků neslyšeli. Já jsem měl to štěstí, že jsem slyšel celé hejno a řeknu vám, to není vůbec sladký zpěv. To je kapela skoro ryčná, útočná, drsná, chlapská. Oni je tlučou Slavíci. Tlukot, ano, není to zpěv, nebo spíš tlukot. To jest, tam se ozývají spíš bubínky a xylofony než flétny. Prostě ty urputné nástroje. Ale já bych zpěvců vyzvedl kukačku. To je osobnost. Když zpívá celé hejno ptáků, tak jediná kukačka stačí a vnímáte ji. Tu si člověk nejspíš pamatuje. To je osobnost. A dokonce bych řekl, to je cosi jako učitel kompozice. Protože skladatel, i kdyby měl spousty nápadů, tak nemůže je chrlit. On musí najít jeden,
na něm postavit svoji skladbu, ale to musí být nápad, který zaleze člověku pod kůží. Pak je silný a pak je to ono. Ano. No a přejdeme od těch ptáků ještě takovým nám bližším živým bytostem, to jsou ženy, když mluvíme o Máji. Dobře, ale v tom případě já využiju tu možnost a vznesu pár oslavných slov na manželky umělců, protože ty mají s námi zatraceně dramatický život. Taková manželka si musí stýskat, když jede manžel umělec na koncertní zájezd, ale nesmí si stýskat moc, protože když si stýská moc, tak člověku přijde, že ji trápí. Když si ovšem stýská málo, tak zase je v podezření, že svého muže dostatečně nemiluje. Ona musí mu naslouchat pečlivě na koncertě, ale doma by ho neměla slyšet cvičit. Ona by se měla těšit z úspěchu svého muže, ale zas ne moc, protože se může stát, že ty úspěchy jaksi uvíznou a co potom s ní. A dejme tomu, když manžel chce večer ještě pracovat, tak manželka musí říct, ach ano. Ale nesmí říct, ach ano. Protože v tom prodlouženém a rázem ten manžel slyší, ach ano, zase pustý večer a kdo ví, zdali nezbytečný, protože kdo ví, zdali mu co vůbec napadne. Ale taková to manželka, která umí takto balancovat mezi zájmem a trošku zase nezájmu, taková dokonalá se asi ještě nenarodila, patrně proto, že neexistuje tak dokonalý umělec, který by si ji zasloužil. Děkuju pěkně. Děkuju.
Zagorová, Zagorová, taky jsem býval showman. Měl jsem pseudonym Menšou. No ale tady zase vlastně už jenom jednoho máme, Josefa Hanzlíka, aby nám přečet svůj výtvor. No, Vladimíre, ono by to ještě chtělo korekci nějakou, nebo? No to si nemůžeme dovolit. Obávám se. Čas spěchá, ale ty si s časem poradíš, protože ty jsi velice plodný básník. Máš za sebou 10 sbírek básnických, píšeš knížky pro děti, píšeš hry pro děti, znám tvý televizní scénáře, filmový scénáře, jak bys si neporadil s takovým sonetem? Sonet to není, ale... To není sonet? Zkusím to. A ty budeš ti sám? No, vemu to. To jsi nemohli vybrat, no to je opravdu. Děkuju. To se povedlo. Tak se do toho dám. Stejně jako kdysi. Mládež dnes po celodenní školní dřině, stejně jako kdysi Mácha, chodí po Petříně. Romeo Julii šaty vzadu hladí, stejně jako kdysi v dobách mého literárního mládí. Té Julii se oči nedočkavě lesknou, stejně jako kdysi slečně Manon Leskou. A stejně jako kdysi bude následovat čin, k němuž tak naléhavě zve hlas hrdliččin z tranzistoru nad líbeznou dívčí hrudí, neboť stejně jako kdysi decibely něžné city budí. Jarmilo, Hinku, rock'n'roller. Ten konec je krásný, tam ještě chybí vysavač, Eta je moje teta. Ale když jste skončili, já vám moc děkuju. Splnilo se to, co jsem předpokládal, že se splní, že se vám povedly verše, nám se líbily, my vám děkujeme a můžete zase zaujmout svoje soukromá místa, neplacená samozřejmě. Děkuji. Naschledanou, Jiří, děkuju vás. Thank you.
jaro vtáhne do ulic a řekne ryc, anebo nic, teď jsem tu já. Už může pod jezem šumně prout a loďka s rybářem v tůni plout. Teď jsem tu já. Ať louky kvetou a to hned a holky slánou jako med. Teď jsem tu já. Ať vítr hladí nám břeží a píše chrámům do věží, že jsem tu já. Že jsem tu já. Na naší studni dneska ráno, tak jak to v básni stojí psáno, zpíval kos. Na nebi nebyl ani mráček a z budky na něj dělal špaček dlouhý nos. Ještě se jim noty pletly, ale záhony už kvetly. A břízy v parku zkoušeli pár dívčích pos. Mám rád, když jaro vtáhne do ulic a řekne ryc, anebo nic, teď jsem tu já. Už může pod jezem šumně prout a loďka s rybářem v tůni plout. Teď jsem tu já. Ať louky kvetou a to hned a holky sládnou jako med. Teď jsem tu já. Ať vítr hladí nám břeží a píše chrámům do věží, že jsem tu já. Zem šumět prout a loďka s rybářem k tůni plout. Teď jsem tu já. Ať louky kvetou a to hned a holky sládnou jako med. Teď jsem tu já. Ať vítr hladí nám břeží a píše chrámům do věží, že jsem tu já, že jsem tu já. Miroslav Grýsa zpíval, že má rád, když vtáhne jaro do ulic. To já mám taky rád. Já mám dokonce takovou jednu vzpomínku, jak jsme vtáhli do ulic v Brně po válce, když v Brně byla ustavena nová vysoká škola Janáčkova akademie muzických umění. A my jsme vyšli do ulic a dokonce měl tu čest, že jsem s kolegou Kostelkou nes velikánský transparent JAMU, což je právě zkrátka Janáčkovy akademie muzických umění. A byli jsme pyšní, šli jsme jak pávy, protože univerzita to už tam byla za první republiky. Technika taky, ale my jsme nová vysoká škola a teď ty davy volali, ať žijí naše marmeládovny. To jen říkám tak na okraj, abych navodil prostě správnou atmosféru pro dalšího hosta, kterým je můj kolega Josef Vinklář, člen realistického divadla Zdenka Nejedlého v Praze. Já jsem tě sem pozval, Bevičku, proto, protože já znám spoustu lidí, kteří chodí do majových průvodů a na různé manifestace, ale ty seš notorický chodič.
O tobě je známo, že kolikrát ten maj tě nedostatečně uspokojil, tak jsi se ještě večer tu trasu prošel sám jednou. Tak jsem si myslel, že bys nám mohl říct, co pro tebe znamenají. A nechceš ale, abych vyprávil o všech prvních majích, který jsem prožil. To bylo strašné. Ne, stačí jenom lichý. Lichý. No, hrál jsi někdy, ty hraješ všude vlastně, ale hrál jsi v pohádce máje? Ladi, to jsem nehrál. To Ríša mě unikl a na starého revírníka to si ještě počkám. Tam je taky pěkná, hezká ženská role. Krásná, to ale nemůžeme hrát ani jeden. Tak... My proto budeme moc hrát Selky. No. No, Pepíšku, a podívej se, co ti to, nebo co si představuješ pod tím krásným názvem, když se řekne pohádka máje? Já nevím, já si myslím, že každý člověk má svou představu nebo má svůj zvyk, jak chce strávit májový večer. Já čas od času chodím na procházku do míst svého dětství, to jest na kampu a do kinské zahrady a jdu a potkávám lidi vlastně, spíš dvojice lidí. A když na tu kampu přijdu, tak vidím, že lavičky jsou obsazené, stinné kouty jsou taky obsazené, tam stojí mladí lidé a... A co bys tam dělal sám, kdyby to nebylo obsazené? Já jsem vyprávěl o tom, co bych si myslel, a co si myslím, když na tu procházku jdu. Zaujalo. A musím říct, že stojím v takové pokoře, dívám se na ty mladé lidi a říkám si, tak tohle už nikdy nebude. To je nenávratně pryč. Tohle je ta skutečná, mladá, neopakovatelná májová láska. A s jistou nostalgií pokračuji v procházce dál. Kroky mě dovedou do kinské zahrady k takovému hrádku, říkalo se tomu na hrádku. Tam je taková malá plošinka s lavičkami a s krásným pohledem na Prahu. A já tam dojdu a najednou se zahledím a zůstanu stát v úžasu, protože na lavičce sedí dva staroušci, není míň než 70 let. Sedí vedle sebe, drží se za ruku, něco si něžně šeptají, dokonce si myslím, že něco strašně pěkného a zamilovaného. A já si v tu chvíli říkám, není všecko ztraceno, ještě mám naději. Jenom je potřeba k tomu, aby byl život, aby byl zachován život. My si někdy ani neuvědomujeme si, že už 37 let žijeme bez války a že bychom za to vlastně měli být vděční, že ten klidný život to jinak nejde než bez války a že to někdo musí taky zařídit, že se o to někdo musí starat, někdo o to musí usilovat a někdo ten klidný život musí hájit. Protože když ten klidný život bude, tak pak je přeci úplně jedno, jestli se procházíme v kinské zahradě nebo v Lužánkách nebo kolem rybníka v Českém ráji, anebo třeba v zeleném hájku u Sliače. Klidný život pro všecky, aby mohli kvést všechny lásky, mladé, starší i nejstarší, májové, i ti doživotní, ale aby kvetli pro všecky a všude. Děkuju. No a pomalu končí naše dvojí setkání s májem. S tím opravdovým májem, s kterým se zítra zase setkáme. A s májem jako obchodním domem, to znamená s vámi, jeho představiteli. My budeme dneska dřív spát, protože ráno musíme všichni brzo vstávat. Výjdeme do ulic a tam nám budou hrát břeskné kapely, všechny ty známé písničky, které každý rok zpíváme od Aše až po Černou Pryčope. Tak vás prosím teď s Orchestrem Československé televize, udělejte si na ně malou generálku. Naschledanou.